zájemce, kteří by si chtěli nechat zkontrolovat, jestli jejich pejsek má opravdu čip, jestli je třeba veterinář napálil nebo něco. Co tam všechno i město dělalo, podpořilo, kelímek, termokelímek, superová záležitost na kavčo, parádní věci. Takže já si myslím, že... Začít dneska, následně je potom Ačko, přeskok. Tak, Iggy nám vyběhl, nevadí, on vzal rovnou uší kladinu velký trasy. Tak, jo, tak to bylo trošku. 2, 1 a start. Tak, Nixie se dal do svého běhu. Že pes nemusí dostávat, protože pes to má dělat pro nás. Ale my taky děláme za peníze. On to zadarmo dělat taky nebude. Jo, takže to je názor úplně mimo. Takže mít nějakou dobrotu u sebe. Vždycky samozřejmě ty, co na zkoušky, tak ty se mají, tak ten pes se musí umět, ale ten začátek je hlavně o jídle. Ten pes to nedělá pro naše krásné oči, on to dělá pro to jídlo. To byl hodně rychlý start. To jen si dej, hele. Je tam spousta mističek, dej si, co ti chutná, pohraj si s hračkama, páničku vůbec neposlouchej, ona tady jako vůbec není. Ale jo, poslouchá, musela by proskoumat.